Jako první Češka před rokem vystoupila na obávaný himalajský vrchol K2, byl to její třetí pokus, a cestu za tímhle snem zachytil dokument K2 vlastní cestou, který teď míří do kin. Klára Kolouchová, dobrý den. Dobrý den. Znovu jsem si uvědomila, jak je to strašně těžký kopec. Po třetí. Už to nikdy nepůjdu. Riziko 50 na 50, že buď to vylezeš, anebo tam zahučíš. To je přesně jako ten moment, kde bych měla říct mazej domů. A dneska večer prostě poslední šanci vyrazit nahoru. Já to teďka dám. Tak kudy vedla ta vlastní cesta, kterou vlastně režisérka jako tu větu vetkla prostě do úvodu celého dokumentu? Co vám to poprvý, dělá tohle, když si na to díváte? Já jsem to poprvé teďka viděla takhle jako z jako 15 cm na velkým jako na velkým obrazovce a úplně mám pocit, jako když tam koukám z toho stanu jako znova po roce. A je to dobrý nebo hrozný? Je to krásný. To jsou ty vzpomínky, které jsou zachycené přes ty živý obrázky, mají neuvěřitelný kouzlo pro mě a je to takový, vždycky se říkám, takový malý zázrak, protože v podstatě asi z žádný jiný expedice nemám video, záznam nebo pořízený jakoby tam chvíle způsobem nějaký dokument, nějak toho takový dokument a vlastně je to úplně jako jiný věm. Myslím, že to je hrozně extrémně živý a hrozně se mě to dotýká. A ten film celý jste viděla ale už? Film jsem viděla. Jo. Já myslel, že tohle to jako bylo poprvé, co jste ty záběry viděla, což ne, asi hloupost po roce. Ne. Ale neviděla jsem ho hrozně dlouho. A myslím, že jsem byla hodně nervózní, protože Jana Počtová to vlastně držela pod pokličkou jako až do poslední možné chvíle. A kdy vlastně říkala, že mi to ukáže až v momentě, kdy s tím bude ona spokojená a kdy vlastně to za ní bude téměř hotový. Což jako pro mě, jako pro člověka, který je zvyklý mít věci pod kontrolou a řídit si je sám. A vlastně o tom je ten film, ten název, jak se říkal, vlastní cestou, tak to byla pro mě asi jako křest ohněm a jako zásadní zkouška, zatěžkávací. No tak ten film nebyl teda vlastní cestou vaší, ten byl něčí jiný, jinou vlastní cestou, ale co byla ta vaše vlastní cesta? Ve filmu? No, jako... V životě. To bych zúžil, to bychom tady mohli být dost dlouho, kdybychom popisovali celý život, ale vlastně ten třetí pokus o K2, jako co je tou vlastní cestou? Pro mě je to vlastně, tam se trošku snoubí ta filozofie lezení a hor a toho člověka nebo nás, horolezců na kopci, kdy, když jsme součástí nějakého týmu a jdeme vlastně nějakou poměrně jasně vytyčenou cestou, tak stejně tam je každý sám za sebe a ten boj svádíme primárně sami se sebou a potenciálně nebo potom v druhé linii vlastně s tou horou nebo s tím kopcem, na který se vydáváme. A pro každého ta cesta je úžasně jiná. I když navenek to vlastně vypadá, že do finále bychom si měli srovnat ty obrázky, které tam pořídíme a fotky, tak to do finále potom je jak přes kopírák. Ale to, co je, to, co není jak přes kopírák a to, co je to bytostně osobní, je ten prožitek každého z nás a ten způsob, jakým jsme se k té hoře prokousali, co tam zažíváme, s čím tam bojujeme, s čím se potýkáme a každý vlastně má ty slabý chvilky a ty svoje slabosti řeší pokaždý úplně někde jinak a v jiných chvílích. Na druhou stranu nejste tam sama. To znamená, že vlastně i přes tohleto všechno, co říkáte, musíte být nějakým způsobem, mám pocit, týmový hráč. A je to takový zvláštní mix, kontroverzní. Já zastávám takový ten způsob lezení, kdy člověk by se třeba neměl potápět sám a svýho buddyho a já i v těch kopcích si myslím, že by vždycky měl mít na blízku jako parťáka nebo někoho, kdo s kým se zná, kdo ví, co od sebe můžete vzájemně čekat a kdo je taková ta vaše pojistka, když se třeba věci nedaří tak, jak mají úplně. Váš tatínek v dokumentu říká, kromě jiných věcí, moje okolí občas volí na její adresu a na to, co dělá, dost nevybíravé výrazy. Myslím, že to bylo v té pasáži, kdy se mluvilo o tom, že jste taky maminka. Jako musíte to často dokazovat svému okolí, že vlastně to je tahle ta kombinace, jako tahle kombinace a s tím, že jako tady v Česku jste prostě maminka a prostě jako máte normální práci a tak dále, že to je normální?
No, já myslím, že pro spoustu lidí to určitě normální není. Myslím, že díky tomu dokumentu jdu malinko z kůží na trh, že to trošku rozvíří vody. Teďka zrovna nedávno jsem si povolila udělat takovou jako ne úplně ideální věc, jsem si rozklikla diskuzi pod velkým článkem, kde člověk se potom dozví spoustu věcí. Tam se vždycky dozvíte spoustu věcí. No, tak jsem říkala, že už to asi dlouho dělat nebudu, ale vlastně jako je dobrý z toho občas tak jako se nakouknout. Pardon, co jste se o sobě dozvěděla? Já myslím, že tam jsou jako, že to jsou v podstatě dva tábory, mám takový pocit. Jeden, který říká, tyjo, to je vlastně fajn, to je super, že jsou lidi, kteří dokážou překročit takovou tu hranici, tu škatulku, nějakou určitou svoji komfortní zónu a jít si plnit svoje vlastní sny. A pak je tady druhý tábor, a ono jich bylo ještě mnohem víc těch táborů, jasně, ale který říká, to je ale nezodpovědná potvora, jak je to možný, teď je to ženská, má dvě děti, měla bys to rozmyslet, tohle je nekorektní, sobecký a takhle byste mohli pokračovat. Takže já myslím, že to je asi to, co tam, s čím, to, co tam jako naťuknul můj táta.